Ahoj, děti! Probíráme stranu 36. Pokračujeme druhým cvičením. Otvírám toto cvičení, prohlížím si příklady. Aha, to jsou příklady, které jsme vyvodili v předcházejícím cvičení. Nejsou nijak obtížné, takže se trošku rozcvičíme, než půjdeme na to počítání. Tak, 50 plus 4, 5 desítek plus 4 jednotky. Jaký je součet, výsledek tohoto sčítání? Barvu nebo výsledek? 54. Tak jdeme dál. 40 plus 8. Výsledek? 48. Přečtěte si příklad. Výsledek? 58. Příklad přečíst. Výsledek? 43. Další? 52. Kolik? 49. Já si myslím, že jste připraveni a jenom prosím, přečtěte si zadání, přerušte video, za chvíli si porovnáme řešení. Fajn, hotovo, tak jdeme si připomenout to zadání. Počítej, to je v pohodě, ale co je tady dál? Výsledky příkladů, které jsou větší než 20 a zároveň menší než 50, vybarví žlutě. Tak jde na to řešení, trochu si ho zmenšíme a nejdříve se budeme zabývat výsledky. Takže první sloupeček. Kontrolujte ve svých sešitech, já říkám výsledky. 18, 48, 58. Druhý sloupeček. 11, 41, 51. Třetí sloupeček. 15, 45, 55, dále. 13, 43, 53. A poslední? 16, 46, 56. Tak, to byla ta první část, ale ta druhá. Větší než 20 a zároveň menší než 50. Takže čísla, která leží mezi 20 a 50, žlutě. Tak, co to bylo? 48, 41, 45, 43, 46, prostě druhý řádek. Toto jsou čísla, která jsou větší než 20 a menší než 50. Výborně, máme zkontrolované druhé cvičení a nic nám nebrání pokračovat v následujícím cvičení.